Je to princezna z Avaloru. Já jsem princezna Elena. Je dobrodružná. Bude to v pohodě. Ale tohle vůbec není v pohodě. Odvážná. Zpátky. Mým úkolem je vás chránit. A mým úkolem je chránit všechny. A odhodlaná vládnout království. Jsem připravená vládnout. Ale vést království není jednoduché. Elena z Avaloru. Vždy o víkendu v 10 hodin na Disney Channel. Tohle bude švanda.